mate na świecie. To bych chtěl snížit obtížnost. Za mnou. A teďka mi jedna zemře. To jsou dva konce nebo jeden? To je blbý. Tak když jeden zabije druhý a naopak, tak tam měl ležet ten druhej. Tak víš co, nech mě zabít a uvidíme. O. A byl bych rád.
jsi tam na dole, já si teď měju ruce. Zabij ho. Kde jsi? A kde nechtě zabít? Chci vidět dva konce. Co? Myslím, že jsi nenápadnej. Šmejde. Jsi mi dal headshot? Budu vypadat jako zatrapáka. Teď on tam přijde Kobin. Stejně ho Fisher, nebo ono Fisher nezabije. Tak poprvé ho nemohl nechat žít. Podat poslední odpor.